Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa ze hry Batman Arkham City. Minule jsme skončili tím, jak jsme se dostali do toho Steel Millu a musíme tady najít Jokera. Doufám, že se nám to teda povede. Ale tam je asi hodně pánů, asi 7. Takže já bych byl nejradši, kdybychom to mohli nějak takhle úplně jako obejít. Teď hodně natáčím Batmana, protože bych ho rád už docela dohrál. Neříkám jako, že mě nebavil nebo tak, ale chtěl bych ho už dojet. A co se týče DLCček, to se mi tam myslím, že taky někdo ptal. Tak my jsme se domluvili na posledním live streamu, že je budeme dělat právě na tom live streamu. Tak. Tak kde je někdo? My jsou všichni nahoře asi, že jo, bezva. A my se musíme dostat kam? Tamhle je někdo. Tamhle. Tak, pojď hele, já tě vezmu hezky potichu takhle. Tak, pěkně, bezva. Jajaj. Ajaj, ajaj, pryč. Pryč, pryč, pryč. Tak, kde jsou chlapci? Tamhle je ten informátor. O, tady nikdo není. Tamhle je. Počkej. Tamhle. Já je fakt nechci tam moc vylekat, chlapce, jo. Ajaj. Ajaj, pryč odsuď, pryč. Když bych je mohl sundat, tak je pravda vlastně, že jo. Dělej, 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 dělej. Bezva, pryč. Jeje. Ne, už se střílej. Bezva. Tak a pryč. Přeskoč to. Nice, kolik jich tady ještě je? Ještě 4. Jeje, oni jdou všichni za mnou. Počkej. Mina, počkej, ale já jim můžu vlastně zrušit, že jo, pokud si pamatuju. Bezva. Tak. A já si vezmu schválně tohle. Bezva, pryč, ten informátor. Toho chci docela. Tak, kde je kdo? Že já se můžu tamhle. Já bych nejradši ho zase zavěsil, třeba tohohle pána. Drop attack, ne, to nechci. On musí být asi přímo pode mnou, že jo to. Nice, dělej se, bro. Nebo takhle. Bezva nahoru. Tak, kolik ještě? Ještě 3. Tak, počkám si, protože nechci. On už mě vidí. Já se vždycky budu mít kam schovat, neboj. Ale, takže v tom případě můžu jakoby to, můžu po něm hodit tohle. Tak. Bouchne to? Ne, já jsem se jako, že to jako třeba bouchne. Ne, to nepomůže. Asi, počkej, já zkusím. Dělej. Aha, tak ne, pryč. pryč. Jo, přesně tak. Tak, počkej, já takhle hezky na něj. Tak, sakra se netrefil. Tak. Dělej. Nice. A znova, dělej. Bochne to jako třeba teď, když to tam... Ne. No, oni jsou tam oba dva.
Já nechci po nich moc jít, jo, protože oni mají oba brokovnici. Tady jsem. Jo, oni jsou tři, já jsem myslel, že jsou jenom dva, sakra. Toho nechytnu, že jo, ale můžu. O, dělej. Vezva, dělej. Nice. A pryč. A nahoru, dělej. Je. Ty jo, no to máme zase života, ty jo. Nice. Jako začíná rána je po mně a to tady jsme pak byli úplně zbytečně. Tak, bezva. Tak. A mi to jedno, nějaký informátoři mě teď fakt nezajímá, já už jsem tady zbytečně moc dlouho. Ale 1050 experience, to je dobrý, ty. Tak co my si vylepšíme? Co je tohleto? Freeze proximity mine will automatically detonate and freeze on enemy on approach. Upgrade. To si dám. To je dobrý. Ano, velice brzo se uvidíme. Počkej, ale teď kudy jsme přišli? In 20 minutes, bezva. Takže musíme tudy. Tak půjdeme sem. Tak. Ajaj. Kolik jich tam je? A tam je Harley. Já vidím, tamhle je Harley. Ne. Já jsem se chtěl skrčit. Tak, ale já to nevezmu tudy, já to vezmu zase hořejškem. Si to pravděpodobně můžeme nějak obejít. A ne, to nemůžu, protože tam je jenom, to je pro Catwoman. Můžu jakoby odsáť, takhle. Dělej. Tak, bezva. Au, mina. To nevadí. Ježíš, on nejde tady nějak moc těch mi nakašlu na ně, teď ho potřebuju. Můžeš. Děkuji. Super. What? Proč tak křičíš? Kde ona je? Tam, ona je svázaná nebo co? A jo, fakt, ona je svázaná. Ahoj, Harley. Locate the freeze technology stolen by Joker and the steel mill. Tak, buď ticho. Tamhle jo, ježišmarjo. A jak se tam mám dostat, prosím? Nebo to je jako venku někde úplně? Ne, to je vevnitř. To je vevnitř. To správně vůbec. Jo. Tam je Joker někde. No, my se nemusíme tudy. Tak. Loading bay. Takže tady by někde měl být, že jo. Já ještě o jednu tu. Ještě o jednu místnost. Takže tohle to můžu hacknout, to je jasný. Tak, bezva. No, pusně. Děkuji. To je pro mě. Jo.
Jo. Takže tebe asi hodně. Dva jsou jenom ozbrojený, to jsou tamty, že jo. Tak. Počkej, a můžu jakoby nějak se dostat tamhle. To bude se složitější, že jo, teď. Tam jsou tři. A tamhle nahoře jsou ty dva snipři. Aha. Tak vede to tady někam? Tady to někam vede, hele. Jo, tady si to přece pamatuju. Tady jsme přece byli. Ne, to nikam nevede, tady jsme přece jenom dával, tu páru jsme rušili. Ale tady si to můžeme... Ne... Tak... Skoč tam, bezva. Tak, trofej, ta je moje, děkuji. Tak, tady už nic zvláštního není. Takže my si můžeme vydat tudy. No, ale jakmile... Počkej, on je tamhle schovaný furt, no. To teď fakt dělat nechci. No, když vylezu... Vylez. No, na té to nejde, aha. Takže my se za ně musíme vrátit, takže tady to bylo jenom kvůli té... Trofeji. No, ale mě myslím, že stejně ale asi uvidí. Nebo že bych použil. Počkej, já potřebuju, takže to se rozpíná, to se vrací. Tak pojďte. Pojďte sem takhle za mnou, pojď. Ajaj. Ne. Dělej. Nice. Super. To má zbraň už. Co děláš? Smůla, hele, já ti udělám ještě něco horšího, jo? Nemůžu střílet. Smůla, vy chlape. Tak, počkej. Oni bacha na ty odstřelovače tam. Nebo oni zmizli? Nebo oni jsou tamhle úplně někde jakoby pryč? Tak já když se vydám tudy... Jo, to si pamatuju, že jsme tady, jasný. Tak. Tohle to taky hacknu. Doufám, že se mi... Furnace. Bezva. Tak, teď se mi to otevře, děkuji. Kolik jich je tam? 4 armed. Dělej, namíř na to. Bezva. Ne. Nice. Nahoru pohoď hezky. Ahoj chlapci. Počkej, já vás chci nahoru tady. Kuk. Můžu jako za váma takhle, jo můžu. Ahojky. To nečekali tohle. Ne. Tohle jako asi fakt chlapci jako, tohle asi nerozdejkají jen tak jako. Ne. Víš co? Tak, tady máte tohle. Ne. Rychle dělej, aspoň jednoho sundej. Ne. Ty jo, jak to mám stihnout si jo, někoho? Tak, aspoň něco prosím udělej. Ne, vedle. Super. Ne. Nice. No, zase nám ubrali takovýho života, tyjo. Tak, to jsme někde tady, jasný. A jo, nahoru? Tak já potřebuji, aby to asi pravděpodobně teď vyjelo, že jo. Tak, nahoru věď.
ale. Nice. Tak a teď jsme někde bůh ví kde. Jo, to jsme tady, hele, takže my asi to fakt najdeme teď. Aha, to jsem nechtěl. Ne, to jsem taky nechtěl. Hele, hele, trofej. A bezva. Já jsem, toho jsem se ani nevšiml teda. Pus nahoru. Tak. Double takedown. Ha, smůla chlapi. Tak. Tudy. Tak a tamhle je ta věc nějaká. To těch tady, ale kolik jich je tady? 9, 7. Jak po sobě střílí, ne? Ale tak to nejde, no, tak to je jedno. Tak, hoď to po nich pěkně. Ne, nech toho. Dělej! Nice! Uf! Počkej. Tak, ne. Nech toho. Dělej! Bezva, ne! Tak, hele, no takhle po vás pohází. Ne, necháš toho oškliváku. Nice. Bezva. Ne. Nice. To není sice moc vidět, ale to nevadí. Víš co? Tak, bezva. Ty, prosím tě. Tady na mě nic neskoušej. Super. Tak, ty. Te tebe tady na chviličku jakoby zpomalíme, tak. Dělej. Nice. Tell me about Riddler. Riddler? Okay, I don't know much, but I'll talk. Don't hurt me! I can't guarantee that. Máš smůlu. Tak, teď najdi jenom tu technologii. Tady tamhle. Tady někde bude. Jo, to je ona. Freeze cluster creates a large freeze blast explosion capable of freezing multiple enemies to the ground at once. Trapped enemies are free to move their torsos. Nice. To se vyplatilo. Proto si skočit jako. Ale můžu to jakoby rozstřít. No, jestli z toho něco jakoby bude. Nebo jako tady furt budou takhle. Hele, trofej. Je, děkuju, to je to se hodný teda. Děkuji. Tak my se můžeme vrátit. Hele, Harley Quinn, bezva. Tak. Tak a teď my zase vlastně musíme zpátky nahoru. To znamená, že tohle to já se musím takhle přitáhnout dolů, děkuji. Ještě. Tu už najde víc, jo. What? A jak jsem dostal nahoru teda v tom případě? Tady byla jenom ta hádanka, ale ne. Ještě se z dolů. Můžu se tady jako někde zachytnout, prosím? Nahoru ještě vyjetit, nahoru, tak. Jasný. Bezva. Tak, a teď už bych se tam mohl dostat, aniž bych musel využívat ten výtah, že jo. Hop, bezva. Tak, my půjdeme teda dál v tom případě. Tak, ale tam čekají chlapci už na mě. Ale já jim to. Ale 11, jo. Počkej. Ale. Hui. Ne, tam jsem nechtěl. Teď. What? Jak jsou zmrzlý, ne? Tak, chlapci. Můžu za váma teď, že jo? Ne, že po mně budete střílet, dělej!
Nice. Hotovo, bezva. Tak, je ten Joker někde? Tady by někde měl být. Počkej, jestli ten není náhodou jako něco? Ale to je ono. Jak object is too small, když jsem předtím na to koukal. To je jako tohle, nebo? Co to je, nebo něco space, že můžu udělat? What? Tak počkej, já si hodím mod. A teď to půjde? Ne, kašlu na to. A tohle? A tohle? Nice. Super. Sick plan. Ajaj. Hele, Joker. Where is it? Manners cost nothing, Batman. A please wouldn't go amiss. I mean, if you wanted to be cured so badly, you only had to ask. It looks like I need to teach you some respect. There's nothing you can teach me, Joker. Oh, come on. There's always something to learn. Let's start with getting your ass kicked 101. Seconds out. Just you and... Tak, pojď. Jako všechno, jo, počkej. What? Tak jako... To nejde, jo, nebo co, jako... Stop! I can't take anymore! You win! You beat me! Hang on! Did I say me? I meant me and these guys. We're gonna rip you up. Aj, aj, I'm dead. I'm dead, I'm dead, I'm dead, I'm dead. Počkej, já chci tohle pána. Co kudlo. Bezva, ne. Ne, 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 vedle. Ježiš, těch je tady nějak moc, ne? Počkej, co kdybych si vzal tohle? Hoď to tam, pryč. Bezva. Ježiš, je tamhle ten rusák zase, Krista pána. Jajaj, to bude těžký tohleto. Těch je tady jakože fakt hodně. Ty. Ne, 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 vedle, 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 vedle. On tady ještě. A tady ještě jezdí jako ty vláčky, nebo co to je, sakra. To není moc dobrý jako. Tak. Tebe zatím sundáme. Nelaguj se teď prosím. Ne, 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 ne. Au, ne, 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 pryč. Nice. Bezva. To nám to pěkně jde. Erko, Erko, nemůžu, škoda, sakra, jsem chtěl udělat Erko, pryč. Na mě bacha na toho rusáka. Au. Toto jsem jakože opravdu teď nechtěl, jako tohleto. Dělej. Bezva, au. Jedno, ale sundal jsem ho. Au. Au, au. Pomoc. Dělej. Ne. Já nechci umřít. Jo, tak ty jako Joker taky po nás pojede, jo. No tak to oni omylem jako chlape. Tak znova. No, nevypadá dobře, ale teď se pomstím. Doufám. Sakra, jak na ně, jak to líp vymyslet. Hlavně se snažit jich sundat co možná nejvíc, než všechny přiběhnou tady. Au, ne, ne, ne.
Ne, ne, ne. Snažit se je držet tady v tomhle v tom, jo. Nice. Ne. Vedle. Láček vám teď jel zrovna, chlapi. Ne, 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 ne. Tak. Au. Aspoň jednoho, prosím, já bych pak jako chtěl aspoň nějak někoho sundat. Tak. Ne, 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 ne. Já jí rusák. Ne, ne, ne. Pomoc, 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 pomoc. Já chci tohle. Tohle chci. Hoď to, ne, co děláš? Vidíte to, on jako... Ten si bude hrát s touhletou blbostí, no. Au. Dělej, dělej, vem to, ne. Počkej. Au. To ne, dám zase tohle jako. Bezva, taky dal jsem sundal, aniž bych ho musel dodělávat nějak. Tak tady je rusák. Vedle. Ne, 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 ne. Archa tohle, Erko, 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 to je... Oh, co to je tamto zádu? To se jako myslíte vážně, teď to tam toho pána jako. Co to je tohle? Tak, hop. Nice. Ajaj. Tak a teď už to snad dáme, teď se to určitě viděli, tam se mi to opravdu nešlo a teď už bych to opravdu rád nějak dojel, doufám teda, teď nechci to nějak pokazit, opravdu ne. Ne, prosím, já už na to fakt se snažím co nejlíp umím, ale fakt je to těžký pro mě. Tak tam pojede teď vlak. Tak vy tam zůstaňte. Ultrastun, dělej, prosím. Nice. A teď už jenom vás dva. Doufám, že už je to všechno. Nice, jo.
Any last requests? How about a joke? How about a trade? Let him go. Take me in his place. I'll handle the jokes around here. Talia, what are you doing? I represent the great Ra's al Ghul, head of the demon, master of the League of Assassins. Well, bully for you. Free Batman. And we will give you the secret of immortality. Don't do it, Talia. He'll be unstoppable. What? You mean she's telling the truth? Immortal? Do we have a deal? No! Oh, shut up! After you, my dear. We offered you this chance, Batman. Now follow your heart. Are we not done yet, Ivy? I told you that thing with the flowers wasn't my fault. You know it, I know it. You should have watered them. You said you would water them. Now there's only one left, and Strange has it, sealed in his vault. Well, in that case, I think we can strike a deal. I need a way into his vault, and I think you're just the girl to help. If you get me in there, I'll get your plant. Deal? I should kill you. Fine! No kiss? I'm kind of disappointed. Out! Now! OK, takže vidíte, že i přes ty faily, které byly opravdu jako hodně velké, tak jsme teda tak porazili jakoby v fouzovkách první fázi Jokera. Najednou přišla Talia a říkala, že mu výměnou za nás ukáže cestu k nesmrtelnosti. No a jak to bude pokračovat, to se necháme až na příště. Já vám velice děkuji za pozornost, doufám, že se vám tato video aspoň trošku líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte dát palec nahoru, napsat nějaký pěkný komentář. Pokud ještě nemáte odběr, tak je samozřejmě, že i odběr. A budu se vás ještě buze u Batman Arkham City nebo u jakéhokoliv jiného let's play. A ahoj!